Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás v matematickém videu. Zdravím především kamarády a kamarádky ze třetí třídy, protože budeme dělit se zbytkem, a to je učivo třetí třídy. Dneska nás čeká už 12. díl a budeme dělit osmi. Protože dělíme osmi, tak tady je připravena řada čísel a vy poznáte, co to je za čísla. Je to násobilka osmi. Měli byste ji umět z paměti, já ji tady ale nechám napsanou. Postup dělení se zbytkem už známe. My si vlastně v té řadě hledáme vždycky číslo, které je nejbližší menší než to, které chceme vydělit. Pak vydělíme a dopočítáme zbytek. Tak jdeme rovnou na to. Já trochu používám prsty, abych právě těm kamarádům a kamarádkám, kterým to dělení ještě nejde, ukázal, jak si můžete pomoct pomocí prstů. Takže rovnou se pustíme do práce. Takže dělíme 35 děleno 8. Říkám si násobilku 8 až nejbliž k 35. 8, 16, 24, 32, pak by bylo 40, to už je moc, mám 35. Řekl jsem tedy 32 a mám to 4x. Tak řekli jsme 32 a máme to tedy 4x, protože 32 děleno 8 je 4. To je to čtvrté číslo v řadě. A teď zbytek. Jak spočítám zbytek? No z 32 do 35, takže 32 už tam mám, 33, 34, 35. Potřebuju 3 přidat a proto bude zbytek 3. Zapíšeme do závorky. Jdeme dál. 19. Říkám si násobilku 8. 8, 16, pak už by to bylo moc, takže 16 a mám to 2x. Dopočítal jsem do 16, máme to 2x. A jaký bude zbytek? Ze 16 do 19. 16 už máme, 17, 18, 19. Zase zbytek 3. Zeptám se, když dělím osmičkou, jaký může být největší zbytek? Vy byste měli vědět, že největší zbytek může být 7. 8 už být nemůže. Tak, 26 děleno 8. Říkám si násobilku. 8, 16, 24 a pak už by to bylo moc. Takže 24 a mám to 3x. 24... děleno 8 by bylo teda 3x a zbytek z 24 do 26. 24 mám, 25, 26. Napočítám 2, takže zbytek 2. Jdeme dál. 13 děleno 8. Říkám si násobilku 8. 8 a pak by bylo 16, to už je moc. Takže jenom 8 a mám to jednou. První číslo je osmička, tady jo, a máme to tam jenom jednou, tu osmičku. A dopočítáme zbytek. Z osmičky do třináctky. 8 už mám, takže 9, 10, 11, 12, 13. Zbytek bude 5. Zbytek je 5. Jdeme dál. Větší čísla jsou těžší, ale je to pořád to samé. 52, takže říkám si násobilku 8. 8, 16, 24, 32, 40, 48 a pak už by bylo 56, to je moc. Takže 48 a máme to tam 6x. 48 a tam by to bylo 6x. Ale my potřebujeme zbytek z 48 do 52. 48 už máme, 49, 50, 51, 52. Zbytek budou 4. Do závorky zbytek 4. Jdeme dál. 69 děleno 8. Tak říkám násobilku. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, ještě 64 a pak už by to bylo moc, protože blížím. Takže 64 a mám to 8x. 64
A je to tam 8 krát ta osmička 64 a zbytek bude ze 64 do 69. 64 mám, 65, 66, 67, 68, 69. Zbytek bude 5. Zbytek bude 5. Jdeme na další, předposlední. 63. Násobilka 8. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, pak by bylo 64, ale to už je moc. Takže 56 a mám to 7krát. 56 a máme tam osmičku 7krát. No a jaký bude teďka zbytek? Z 56 až do 63, takže 56 už mám a říkám si 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. A to je ono, takže 7 jsem napočítal. Zbytek je 7. Poslední příklad, když vidím, že mám tady pětku a tady je osmička, ta je větší než pětka, tak je jasné, že osmička se do pětky co? Vůbec nevejde, tak tam bude nula. A ta pětka, když nešla vydělit, tak nám zbyde jako zbytek. Takže do závorky bude zbytek 5. Jo, to je tahle pětka nám tam zbyde. No a to je, milí přátelé, v tomhle videu všechno. Snad vám to trochu pomohlo. Já vám přeju hodně úspěchů v matematice i v jiných předmětech a vůbec v životě. A budu se těšit na ten další 13. díl, kde budeme dělit 9. Nashledanou.